Jsme velice rádi, že jste přítomní na tomto happeningu, který má za cíl upozornit na výrazné omezení možnosti promluv veřejnosti do stavebních řízení, do stavebních projektů ve chvíli, kdy se týkají životního prostředí. Naše příroda nám nepatří. My jsme její děti, jsme na ní závislí a měli bychom se k ní chovat s úctou a s respektem. Předložený návrh zákona podle mého názoru nejenom nedostatečně respektuje to, co máme vetknuto do preambule ústavy, ale jedná dokonce i hloupě. Opravdu se tady nebyl zbytečně, bez toho by nebylo jisté, jak budou poslanci za 14 dní hlasovat tím, že jste tady, tak si myslím, že máme větší šanci, že se nám alespoň něco povede. Díky moc všem.